Na Supergel jsem si přidělala rozprašovač, aby se gel dostal úplně všude. Takže tyto baterie už opravdu potřebují řádně vyčistit. No, už teď to bělá. Tady dole je taková skvrna. No a to samé udělám i na zástěně. Rozetřu a překryju folií. Hodně znečištěné povrchy, kde je kámen a nemůžu se tam pořádně dostat, tak vždycky překryju potravinovou folií. Nechám působit a tak za hodinku, za dvě sundám a otřu. Potom přijdeme podívat. Tak se podíváme po hodině, jak povolil kámen na baterii. Tady je taky pryč. No a tady ta skvrna od kamence, no, pěkně pod prstama se mi úplně odrolila. Nevím, jestli je to dostatečně vidět, ale krásně to šlo. Krásně to šlo dolů. Tak a jdeme pokračovat. Tak po vodním kameni už ani památka, takže jsme ho opláchli, očistili baterii, všechno jsme to otřeli a teďko vezmeme čistič koupelen a všechno vyleštíme, protože je to taková pomoc proti usazování kapek a vodního kamene na delší dobu. Tak vyleštěno koupel novým čističem. A zástěna je krásně čistá.